Šmírající koníček je erotický klub pro homohokenšíry ze sci-fi novely Fícky detektiv Artfork z Jib Heinholu. Hokenšír je policejní oficír úřadu Fore a tohle je podcast věnovaný Artforkovi. A já se tady zatáhnu za šňůru od mikrofonu a budu doufat, že nám to tady bude opět celou dobu šustit, jako se to už v minulosti několikrát stalo. Tak jsem tady listoval knížkou a nic jsem nevymyslel. Ono v podstatě jsme si k minulý kapitole řekli asi všechno, co bylo potřeba. No. Já jsem si po strašně dlouhé době zameditoval. Tak mám dneska takovou hlavu vymetenou, bych řekl až. Hlavu vymetenou, takže těžko něco vymyslím. Možná by stálo za to podívat se v příběhu zkrátka dál. A další kapitola je Leon z Bakšíru, což už je pátá kapitola. Leon z Bakšíru, tak mu říkali. Stál opodál a sledoval šrumec pod chrámem Aktamu. Na zemi ještě ležel bácký trák s roztříštěnou hlavou a nad ním se srdcovali další. Kdo by si pomyslel, že je kdy uvidí naživo, proběhlo hlavou Leonovi. Když před lety pěchoval pytle mýckým prachem, na nose mu čněly ostřejší mýckové prachovitky pro snaší třídění, nenapadlo by ho, že se kdy dostane na Strinfát XCminu. O tom se mu ani nesnilo. Ale už dlouho měl pocit, že ho cosi někam táhne. I kdyby stál jen pod Javorpíkem, tak ho to šouplo k Honeymbasí. Prostě nevydržel stát na jednom místě. Nešlo o to, že by byl netrpělivý. To by si klidně mohl bejt, jenže ho prostě pořád něco tahalo z místa na místo. Nějaká síla nebo co. Nesnášel to. Byl prostě podřízený tomu, co ho tahalo a pořádně ho to sralo. Radši by šel do baru. Ne, půjdeš plnit pytle mýckým prachem. Kurva, kdo o tomhle kdy snil? Nadával si sám pro sebe. I kdyby chtěl nadávat někomu jinému, měl smůlu. Cpát mýcký prach do pytlů bylo to nejneoblíbenější povolání na celý FX6FI a možná v celý mušremí. A to je jako fakt. To není žádnej vejmysl. Proto to tak Leo nasralo. On, Leon z Bakšíru, tu pěchuje pytlem mýckým prachem. No to mě poser. Jenže mu nepomohlo nic. Ani to nadávání. Takže to časem vzdal. Stál se z něj něco jako poklidnej bojovník, až na to, že nebyl vůbec poklidnej, jen trpně tichej. Trpně sledoval, jak mu cosi maže plány a osnovuje svoje vlastní. Jestli někdy něco chtěl, tak to dokázal do svých 50. A od 50 dál šmitec. Tak si z hochu jako hrál dost a teď budeš makat podle nás. Budeš dělat, co ti řeknem. Hra skončila. Tak nějak to Bakš vnímal. Jo. Říkalo se mu Bakš mezi lidma. Leon už zbylo jen pro něj samotného. Už mu tak nikdo neříkal. Nebyl nikdo, kdo by ho jako Leona znal. Všem to přišlo jako strašně divný a podezřelý, takže vždycky to skončilo u toho, že mu řekli Bakš. Budeš Bakš. Ani to jméno mu nezbylo. Ale co? Dokud si ho pamatuje, ví, kdo je. Se zapřením sebe sama nechal všechny, ať si mu říkají, jak chtějí. Počas se i na to zapomněl, že se jako Leon jmenuje. Jen v meluzínských horečkách občas ještě zašeptal svý jméno, ale to bylo tak všechno. Takže Leon byl pryč a zbyl jen Bakš. A Bakš mohl být kdokoliv.
Asi to tak chtěli. Asi chtěli, aby se vzdal svýho jména. Proč by jinak nemohl mít jméno, jaký chtěl? Ale jaký jméno? O čem to tu vůbec přemýšlím? A tak jak šel čas? Bylo míň a míň z Leona a víc z Bakše. A po pár kvintanech v Nastrinfát XC mino nebylo památky po Leonovi, ani co by se do vrásky vešlo. Už s ním hejbali jak po šachovnici. Musel zmizet celý on a musel se celý dát k dispozici. Celé své bytí podřídil tomu, co jím hejbalo. Ale když říkám podřídil, je to skoro jako by to byl akt svobodný vůle, což tak docela nebyl. Něco ho k tomu nutilo. A on se podřídil, protože nešlo té síle. Asi tak to bylo. Ani víc nejde ta síla. Prostě tak to je. Jako zlá nemoc. Zavázala Bakšovi jazyk. Jak se jmenuješ? Bakš. Co tu děláš? Bakš. Na souhlas na rozloučení? Bakš. Neviditelná síla ho nastrkávala všemožně do různých situací, aby v nich sehrál svou roli. A postarala se i o to, aby nic neprozradil nebo neřekl něco navíc. Oči mu ale zůstaly. Oči, které věděli. Oči, které kdyby mohli. Všechno by řekli. A i proto oči byly skaleny. Ne, že by Bakš a oči úplně přišel, ale neměl do všeho vidět. Někdy viděl dvojitě, někdy jenom jedním okem do dálky, druhým do blízka, aby se nemohl soustředit na to, co před ním stojí. A tak se stalo, že se přichomit k chrámu Aktamu. Jenže oni moc dobře věděli, že to nesmí být podezřelý. Nechali ho tahat vozejk okolo, lomozit tam, vyvádět bordel, bydlet v kanálu, smrdět, čpít a zkšmínit se snad na půl roku. Musel se stát něčím, jako je inventář toho místa, musel tam zapadnout. A proč? No, aby přeci bylo jasný, že zabil namást prstý. Pak sebou trhnul. Ne, vraha z něj neudělaj. Stávalo se mu to často, že viděl, co bude, proč je tam, kde je. Věděl, co po něm chtějí, ale i tohle na něj bylo moc. Proč by měl někoho zabíjet a navíc namást prstý, což je jako dost hustá fícká občanka. Takže já v žádném případě nikoho Bakš. Bakš já, Bakš. Ano, udělám to. Seděl na zemi se zlomenou rukou. Od oka se mu táhla jedna dlouhá slozlina. Usychala a pak se ulomila. Bakš byl v apatii. Když se probral, ruku si srovnal, připevnil k ní trubku, zavázal a pak vydech na češ silech na karton a usnul. Chtělo by se říct, že je třeba takový osud politovat, no ne? Ale kdyby někdo věděl, co jinak by ho čekalo za osud, jistě by mu každý přál, aby si mohl vybrat právě takovej, který mu byl souzený a přidělený. Takže žádný strachy. Fícká spravedlnost má dlouhý prsty a stejně tak fícký vědmy. Ty moc dobře věděli, proč k chrámu Aktamu přilítají báčí trákové. Moc dobře věděli, co za sílu se srocuje u jeho vrcholu s dimenze Moškvencír. A věděli taky, co za síly Mušremí sbírá k tomu, aby uchránila sama sebe. Toho času už málo kdo měl svou vlastní vůli. Jen poslední zbytky občanů si mysleli, že ještě nějakou mají, ale jestli ji ještě někdo měl, byl to Artfork. Ale ten o tom pro změnu nevěděl. Proč ale musela zemřít na mást prstý? Co komu udělala? Proč zrovna ona? A proč měl být Bakš ten, kdo ji měl zabít?
Spoustu otázek, na které odpovědi dozajista jsou. Ano, jsou. Na všechny ty otázky. Výchozí bod. Výchozí bod je odpověď na každou tu otázku. Takže v Mefi, kdy se namást prstý ocitla před chrámem Aktamo, Bakš tam už byl. A když namást prstý padla k zemi, Bakš vykřikl jméno Artvork! A lidi se otáčeli a koukali, kde je ten Artvork. Zabili! Křičel Bakš dál. Vznikla panika. Jeden pobíhal k druhýmu, nikdo nevěděl, co dělat. Jestli někam dát vědět, jestli se skrýt, nebo co jako? A Bakš si jen sednul a opřel se zádama o vozík z kartony papíru a zhluboka vydechnul. Nebylo to poprvé, co mu do šmakadel vložili úst slova, kterým nerozuměl, jména, který neznal. Na místě se nejdřív objevili podlaskové, zajistili prostor a po nich samozřejmě hokenšíři. Nikdo si ale Bakše zavšivenýho nevšímal. Plán se vyvedl. Síla, co? Za chvíli bylo ale jasné, že vrahem na más prstý je Artvork. Rozkřiklo se to rychle. Konec konců myšlenkoidní tratě fungovaly dobře. Přenášelo se to rychlejc jak kvantarská sněď. Artvork balil svých pár švestek do tenkýho flítru, když tomu přišla ta myšlenka znovu. Ještě to neustalo. Fícká spravedlnost má dlouhý prsty. Fícký vědmy toho vědí hodně. Tak proč zapletli Artvorka do téhle zpropadené hry? I ta spravedlnost, i ty vědmy. Artvork nevěděl nic. Nic o vyšším plánu síly mušremí na zachranu celé galaxie. Nevěděl ani nic o tom, že on sám má ještě něco jako svobodnou vůli, ale že musí bezpodmínečně odletět na ostrov. A kdyby na más prstý žila, nikdy by FX6 Fi potažmo město na Streamfad 1589 XC neopustil. Proto na más prstý musá zemřít. Ale kdo ji zabil? Honilo se hlavou Artworkovi. Odpověď musí najít. A něco mu říká, že ostrov je místo, kde svou odpověď najde. Někdy najdeme odpověď na nepravděpodobných místech. Oproti jiném docela dlouhá kapitolka. A já ji nechám v sobě i ve vás uznit. A uslyšíme se příště. Šmírající koníčku, utíkej.